Polské prezidentské volby vyhrála nynější hlava státu Andrzej Duda s 51,21% získaných hlasů. Ukazují to výsledky z 99,97% volebních místností v Polsku, o kterých informovala státní volební komise. Rozdíl mezi panem Dudou a jeho oponentem Rafalem Trzaskowskim z občanské platformy, toho mimochodem podpořilo skoro 49% voličů, je 500,000 hlasů. Hlasovat přišlo přes 68% voličů v Polsku. Jaké bude Polsko po volbách, které byly rozhodně nejdramatičtější od pádu komunismu? Jak bude vystupovat směrem k Evropské unii a k sousedním zemím? Ve studiu Českého rozhlasu Plus je diplomat a také odborník na Polsko a publicista Petr Janiška. Vítejte. Dobrý den, dzień dobry, paní redaktorze. K poslechu zve Jan Burda, též několik měsíců absolvent kurzu jazyka polského na Polském institutu. Vítám vás. Interview Plus. Pane Janiško, znamená Dudovo zřejmé vítězství, které dnes oznámila Polská volební komise, potvrzení těch mocenských pozic vládnoucí strany Právo a spravedlnost, která v uplynulých letech v zemi v zásadě obsadila většinu klíčových pozic veřejného života? Ano, přesně tak, máte pravdu. Víte, já mám vůbec pocit, že tyto volby nebyly volbami mezi kandidáty Trzaskowským a Dudou, ale byly volby o třetím muži, a to je Jaroslav Kaczyński, čili předseda vládní strany Právo a spravedlnost, PiS. Tyto volby byly v podstatě o tom, jestli ten kurz, který on nastolil před 5 lety, bude pokračovat nebo ne. Jestli Polsko stále bude chtít, aby veškerá moc byla v rukou jednoho člověka, protože Jaroslav Kaczyński, pro nás je to nepředstavitelné. My v Čechách a na Moravě nemáme takového politika a takovou situaci, ale v Polsku skutečně Jaroslav Kaczyński je tím skutečným vládcem země. On rozhoduje o všem. On rozhoduje o tom, kdo bude ve vládě, kdo nebude ve vládě, kdo bude ředitelem televize nebo rozhlasu. Když se mu to znelíbí, ze dne na den se to změní. On jmenuje nebo rozhoduje o jmenování šéfů velikých státních a polostátních podniků, o těch je v Polsku ještě hodně, včetně bank třeba. Přitom on nemá žádnou ústavní funkci, to je pro nás taky nepochopitelné. On není ani premiérem, ani prezidentem, čili nemá taky žádnou zodpovědnost za svou politickou činnost. On je pouhým poslancem a předsedou vládní strany. Přitom všechna rozhodnutí se dělají v sídle vládní strany a všechna rozhodnutí dělá Jaroslav Kaczyński. Tedy dá se říci, protože když jsme sledovali první kolo prezidentských voleb v Polsku, když jsme sledovali tu vyhrocenou předvolební kampaň mezi oběma kandidáty, tak dá se říci, že tyto volby byly jistým polským v uvozovkách referendem o Jaroslavu Kaczyńském? Ano, dá se to tak říct. Byly referendem o tom, jestli ta země půjde dál tím směrem, anebo jestli se pootočí. Kdyby byl býval, vyhrál Rafal Trzaskowski, tak samozřejmě to nebyly volby parlamentní, čili by se nezměnila veškerá politická situace, nicméně by se změnilo velmi mnoho a Trzaskowski by rozhodně tu další cestu Polska výrazně pootočil, protože jako prezident by k tomu měl kompetence. Měl by je proto, protože Jaroslav Kaczyński, který se tváří, že má mandát od většiny Polska a že má mandát celou tu zemi převracet hlavou vzhůru nohama, tak ve skutečnosti ho nemá. On má v parlamentu většinu pouze 5 poslanců, což není příliš moc. Ten parlament tam má asi 460 lidí. A k tomu, aby to Polsko přeměňoval tím směrem, jak on si představuje, tak potřebuje přijímat desítky různých zákonů, mění zákonů. Nejradši by taky změnil ústavu, ale na tu změnu ústavy on nemá. A prezident by mu zákony, které by mu nevyvolaly, tak by je mohl vetovat. A Kaczyński by neměl na to, aby přehlasoval prezidentovo veto. Proto pro Kaczyńského tyto volby byly tak strašně důležité, protože kdyby vyhrál Trzaskowski, tak jemu končí celá ta jeho strategie.
Proto potřebuje tam prezidenta Dudu, který, jak víme, za těch uplynulých 5 let, když byl prezidentem, tak se ukázal jako politicky zcela bezbarvý, nikdy nepřišel s žádnou iniciativou. A pokud jednou přišel, měl nápad, že by Polsko v rámci velkého výročí založení státu, že by mělo změnit ústavu a že on by teda přišel s tou novou ústavou a s tím návrhem, tak mu to Kaczyński smetl ze stolu. Kaczyński řekl, že ne, od té doby se už o tom nemluvilo. Andrzej Duda byl rozhodně jenom takovou nastavenou figurou v rámci toho Kaczyńského mechanismu. Kaczyński ho potřeboval k jednomu, aby mu jakožto prezident podepisoval ty zákony. Pan Kaczyński, respektive Právo a spravedlnost, nemá v horní komoře polského parlamentu tu potřebnou většinu a někteří komentátoři označovali pana prezidenta Dudu za to, že je propiskou pana Kaczyńského. To tedy bude pokračovat? To bude určitě pokračovat. V lidu se mu říká propiska právě proto, že teda podepisoval Kaczyńskému všechny zákony. Ty zákony se v Polsku přijímají často velmi rychle ze dne na den, bez žádné rozpravy, bez žádného meziresortního řízení a tak dále, na jaké my jsme zvyklí. Často se taky přijímají někdy ve 3, ve 4 ráno, protože to je taková Kaczyńského metoda. No, Andrzej Duda za celou dobu svého prezidentování nikdy žádný zákon neodmítl, udělal to asi ve 4 nebo 5 případech, ale stačilo, že ty zákony prošly nějakou velmi jemnou kosmetickou úpravu a on je podepsal. Včetně těch zákonů, o nichž si ústavní právníci a experti jak Polska, tak zahraničí, Spojených států i Evropy myslí, že nebyly ústavní, že byly špatně a že by mohl za to eventuálně prezident Duda být i někdy souzen. Pane Janeško, k tomu se určitě dostaneme ještě k problémům například s tou reformou justice v Polsku. Každopádně teď, kdybychom se ohlédli týden zpět k té vyhrocené kampani, jaké téma nakonec tedy ty volby, jejichž výsledky známe od dnešního dopoledne, od dnešního rána, jaké téma rozhodlo, co bylo podstatné? To víte, to je vždycky jakoby složitý fenomén, komplexní. Tam nikdy nebyl jeden argument, ale co je, myslím, podstatné. V těch volbách, tak byly to volby prezidentské, to znamená, prezident nemá výkonnou moc, není to vláda. Že? Takže tam vůbec nepadala taková témata jako koronavirus a co ten koronavirus teďka způsobil a hlavně způsobí, to znamená v ekonomice, propouštění, nezaměstnanost a tak dále. Nemluvilo se taky vůbec o zdraví a o zdravotnictví, respektive nemluvil o tom prezident Duda. Prezident Duda a celá ta síla, která stála za ním, to znamená, to byla veškerá vláda. Já bych upozornil na to, že polská vláda se za poslední měsíc vůbec nesešla, protože všichni pracovali jenom na kampani pro prezidenta Dudu. To samé veřejnoprávní média, která už dávno nejsou veřejnoprávními, ale jsou vlastně médií jedné vládní strany, to jsou stranická média. Dnešní veřejná polská televize připomíná velmi československou televizi 80. let, kde o opozici se mluví jako o nepřátelích, o zrádcích, o zaprodancích a tak dále. Tak v té kampani tábor Andrzeje Dudy, to znamená tábor strany PiS, vsadil na velmi emotivní podprahové signály. Mluvilo se tam neustále o polskosti, o národu, o rodině, o tom, že to jsou všepolské hodnoty a že opozice je chce nahlodat nebo rozbít. Jaroslav Kaczyński jednou vstoupil pouze jednou do té kampaně, do té debaty a vykládal mimochodem ve velmi konzervativní katolické televizi Trvam, která má v Polsku ohromnou moc, to je tak něco, co my neznáme, tak tam vykládal, že Polsko musí být jakousi hrází proti různým tendencím v západní Evropě, kde, jak on říkal, třeba se prosazuje eutanázie a v některých zemích už prý prakticky povinně. To, že to není vůbec pravda, samozřejmě nevadilo, protože proč on to říkal? On mířil na starší elektorát, na lidi nad 60 let, protože ten je podstatnou součástí voličstva Andrzeje Dudy. Když se podíváme na to, kdo
volil Třaskovského a Dudu, tak elektorát Dudy je jednoznačně lidé s velmi nízkým vzděláním, se základním vzděláním, a starší lidé, obyvatelé vesnic, malých městeček a hlavně to východní Polsko. Třaskovský to je větší města, velká města, lidé, kteří se nebojí moderního života Evropy, vzdělaní. Tedy, když zaokrouhlím ta čísla, něco přes 51% v těchto volbách ve druhém kole pro pana Dudu a necelých 49% zatím pro pana Třaskovského. Zdá se, že sice promluvilo to Polsko, o kterém jste teď mluvil, ale nepromluvilo tak silným hlasem. Byť to zní i třeba v českých reáliích jako kliše, tak můžeme mluvit o tom, že Polsko je rozděleno na dvě části, místní společnost a mezi těmi lidmi je názorový příkop, který se těžko něčím překlene? Ano, máte úplně pravdu, pane redaktore. Polsko je za posledních 5 let, kdy je teda u moci Jaroslav Kaczyński a jeho strana, tak je rozděleno a ta propast se stále prohlubuje. Prohlubuje se nikoliv tak, že by ji prohlubovali všichni. To je, myslím, důležité říct, protože já mám někdy z českých médií dojem, že se u nás říká, že obě strany dělají víceméně to samé, a to tak není. Tady je velký rozdíl mezi tím, co říkal Andrzej Duda a jeho tábor a Třaskovský. Tábor PiS prohlubuje tu propast, vytváří dojem, že je jenom jeden model dobrého Poláka, dobré polskosti, dobrých polských hodnot. Těmi hodnotami myslí něco velmi konzervativního, velmi katolického, něco, co se dívá spíš do 30. let, ne-li do 19. století, než něco moderního. A kdo se do toho nevejde, tak ten je nazýván nepřítelem, zrádcem, škůdcem a tak dále. Jaroslav Kaczyński v té kampani říkal Třaskovským, že Třaskovský nemá polské srdce a polskou duši. Nevím, co si pod tím můžete představit vy, pane redaktore, já nevím, ale byly to argumenty, které hodně fungovaly. Na druhou stranu Třaskovský a ten jeho tábor naopak přišli s tím, že je třeba už v Polsku konečně začít zasypávat tu propast, takhle to přesně tak říkali, že je třeba nějakým způsobem si podat ruce a že je třeba nějakým způsobem společnost propojit a sjednotit. To bylo to heslo Třaskovského. Třaskovský neměl žádná velká, nebo neměl ve své většině čistě politická témata, ale právě toto téma. To znamená nějakým způsobem sklidnit atmosféru ve společnosti a najít společnou řeč, nějaký dialog. Teďka ty volby, tak jak byly vedeny ze strany Kaczyńského tábora a ze strany Andrzeje Dudy, tak tyto volby, myslím si, že podstatně aspoň na nějakou dobu tu propast ještě prohloubily. Protože to, co tam padlo, ta nenávist, ta nechuť vůči Třaskovskému a jeho voličstvu, tak to je něco, na co se nezapomene. To, že prezident Andrzej Duda nabídl formálně ruku, že podá ruku Třaskovskému, že ho pozve do prezidentského paláce, to samozřejmě nic neznamená, to je jenom taková hra. Ale ta společnost bohužel zůstává a rozhodně zůstane velmi rozdělena. Domnívá se Petr Janeška, odborník na Polsko, publicista, komentátor a také bývalý diplomat. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Hostem je Petr Janeška. Mluvíme o Polsku na základě výsledku druhého kola prezidentských voleb u našich severních sousedů. My jsme několikrát nepřímo, pane Janeško, narazili na to, jak se Polsko mění. Ono se bezesporu za posledních 30 let výrazně proměnilo. K lepšímu, co se týká materiálních podmínek, ta země lidově řečeno jde, alespoň je to můj dojem a občas tam jezdím obrovsky nahoru. Mm-hmm. Má to vliv, to bohatnutí lidí a otevřenost Polska také na vztah k těm, řekněme, konzervativním, opravdu hodně konzervativním hodnotám?
Vidíte nebo sledujete například tlak u části společnosti na větší sekularizaci Polska? Ptám se zkrátka na to, jak významným hráčem je Polská katolická církev, jakože tedy místní církev má obrovské zásluhy i z doby komunismu a podobně. Ale jak je to teď? Mění se v tomto smyslu polská společnost? To jsou vlastně dvě velké otázky, které mě kladete, pane redaktore. Tak první věc, Polsko se za posledních 30 let nesmírně změnilo. To je úplně jiná země. Já tam jsem jezdil už od svých 17 let jako teenager, když jsem to byl poprvé na stopu a projel jsem to stopem celý. Polsko, když padl komunismus, a mimochodem, myslím, proto se musíme o Polsko zajímat velmi, nejenom proto, že to je velká země, náš soused, ale nebýt Polska a celé polské opozice, tak tady možná do dneška máme teda vládu komunistické strany. To všechno se začalo v Polsku a Poláci si to vydobili. A ti Poláci, kteří si to vydobili, tak jsou dneska ve své většině v opozici mimochodem. V době, kdy generál Jaruzelský vyhlásil stané právo v roce 81, kdy stovky nebo několik tisíc lidí z opozice byly zatčeny a internovány, všichni mi přátelé tehdejší byli internováni, tak Jaroslav Kaczyński nebyl. O Jaroslavu Kaczyńském se říká, že v té době spal a vlastně to zaspal. Tenkrát komunistickému režimu nevadil natolik, aby ho vůbec internoval. Tak od té doby se Polsko nesmírně změnilo. V Polsku v roce, když padl komunismus v roce 90, tak tam nebyl snad jediný kilometr dálnice. Dneska, v době, kdy už v Československu jsme měli celou tu dálnici, že měli jsme v Československu metro. To v Polsku nebylo. Dneska jsou tam tisíce kilometrů dálnic. Dneska má Varšava supermoderní metro. Ve Varšavě vám jezdí tramvaje, které jsou všechny klimatizované. Veškeré reklamy v nich nejsou nalepené, jako u nás, nějaké papíry na zdech a na oknech. To je všechno na digitálních obrazovkách a tak dále a tak dále. Ta země je velmi moderní a máte tam část obyvatelstva. Navíc Poláci vždycky jezdili hodně do ciziny, daleko víc než Češi a stále jezdí. Takže tam spousta lidí, která pracovala v cizině nějakou dobu, která tam studovala, která studuje. Je spousta polských firm, které už pronikly na západ. Takže je tam veliká vrstva lidí, kteří znají svět, znají Evropu, umí jazyky. A tito lidé teda všichni volili Třaskovského. Ta země prošla daleko větší proměnou, myslím, než my. Když se podíváte za dob před Kaczyńským, Polsko v každém větším městě postavilo fantastické moderní stavby typu Filharmonie, Muzea současného umění. V Gdaňsku je třeba fantastické Evropské centrum solidarity, které vám ukazuje vývoj protestů proti komunismu nejen v Polsku, ale všude ve střední Evropě. Počínaje východním Německem rokem 55, samozřejmě Pražským jarem a tak dále a tak dále. Je to všechno velmi moderně dělané, interaktivní, klobouk dolů. Když pojedete do Poznaně, tak tam je fantastická, ohromné nákupní centrum, které je zároveň ale galerií, je tam spousta moderních restaurací, veganské, vegetariánské, všechny možné kuchyně světa a tak dále. Čili Polsko není jenom tou zemí, jakou se někdy nám jeví, jako by bylo nějakým ultrakonzervativním katolickým státem. Je tam spousta lidí, kteří žijí velmi moderně, chtějí žít velmi moderně, jejich média jsou velmi dobrá, Gazeta Wyborcza má například ženskou přílohu, jmenuje se to Vysoké podpatky, my nic takového nemáme, to je velmi dobře dělaná, feministická, otevřená příloha, tam nejsou žádné články o tom, jak chodit k holiči a co uvařit mužičkovi k večeři, naopak to jsou příběhy aktivních, odvážných žen, které zasahují do života, do společnosti a tak dále. Čili to Polsko se skutečně velmi změnilo. Ale nezměnilo se celé. Já nevím, je to možná tím právě, že ty změny byly tam tak vlastně rychlé a hluboké, takže každý se tam musel nějakým způsobem najít v té nové společnosti po roce 90 a spousta lidí samozřejmě se cítila špatně. Některým se povedlo, některým se nepovedlo. A přišel Jaroslav Kaczyński, což je takový velmi zvláštní člověk a možná se k němu ještě dostaneme. A ten začal využívat, já bych řekl zneužívat, různých pocitů frustrace u lidí, kteří měli nižší platy, kterým se nevedlo, kteří se nemohli koupit nové auto a soused si ho koupil a tak dále.
Nemyslím si, že to, co vidíme v Polsku za poslední léta, že by to bylo nějakým automatickým plodem té situace. Kdyby se tam nevyskytl Jaroslav Kaczyński, který je teda velmi dobrým strategem, to se mu musí nechat, on žije jenom politikou a ideologií, nic se jeho nezná, nezajímá ho. Žije sám, není ženatý, nikdy v životě neměl žádnou ženu, nikdy neměl žádnou partnerku ani partnera, necestuje, nezná jazyky, do ciziny nejezdí, jeho život se vlastně odehrává mezi jeho bydlištěm ve Varšavě a sídlem vládní strany. A on teda tu politiku dělá ze svého pohledu velmi dobře, je velmi, velmi šikovným strategem a taktikem. A on podnítil a zneužil určité nálady. Navíc tam je ten druhý fenomen, který jste zmínil, pane redaktore, a sice katolická církev. To je něco, co my si neumíme představit. To je síla, která je v Polsku nesmírně silná, ekonomicky je nesmírně bohatá, její majetky to jsou miliardy, miliardy, neplatí z nich daně mimochodem, nikdo vlastně neví, jak ten majetek vypadá přesně a má velkou politickou moc. V podstatě katolická církev rozhoduje o tom, kdo tam vyhrává volby. V Polsku je běžné, že kněží a hlavně na malých městečkách a na vesnicích přímo říkají, koho volte, koho nevolte. Nezapomeňme také na jednu věc, že Polsko má dost jinou sociologickou strukturu než naše země. Naše země už má většinu obyvatel žijících ve městech. V Polsku to tak není. Většina polského obyvatelstva stále žije na vesnici a malých městečkách a to vysvětluje, myslím, že nakonec Andrzej Duda dostal o ty 2% víc než Trzaskowski. Trzaskowski to jsou velká města. Očekáváte, pane Janiško, nějaký zásadní změnu postoje Polska, co se týká jeho politiky vůči sousedům nebo vůči Evropské unii, protože v těch posledních letech, kdy tedy je vládní moci strana Právo a spravedlnost, tak jsme zaregistrovali mnoho nedorozumění nebo sporů ze strany mezi Varšavou a Bruselem, reforma soudnictví a další věci. Změní se něco? Určitě se to nezmění teďka ze dne na den, samozřejmě. Ten trend bude pokračovat. Já myslím, že tady jsou dvě věci. Tady je objektivní fakt, že Polsko je skoro 40-milionová země, to znamená je větší než tři ostatní státy Visegrádu dohromady. Je to dneska asi čtvrtá nebo pátá největší země Evropské unie po odchodu Velké Británie. S takovouhle zemí nelze nepočítat. Takováhle země samozřejmě má svůj hlas. Ostatní velké státy v Evropě čekají na to, co tato země, co Polsko řekne. Polsku se naslouchá v Berlíně nebo v Paříži nebo v Londýně daleko, daleko více než nám Čechám, ať se nám to líbí nebo ne, prostě je to tak. Takže a takováhle země má samozřejmě ambici, aby taky byla vidět a slyšet. Kdyby v té zemi dneska byla vláda, která by byla nakloněna Evropské unii, kdyby byla konciliantní, kdyby se snažila držet evropského mainstreamu, tak by byla podstatným přínosem pro evropský vývoj a my bychom z toho mohli mít jenom radost. Ale bohužel ta situace taková není a já si myslím, že se dá předpokládat, že Polsko, tak jak už má nejrůznější konflikty ohledně toho, jak tam podřizuje soudní moc, politické moci, ohledně toho, jak tam vládní strana zatočila s veřejnými médii. Tam hned na začátku svého panování vyhodili asi 250 novinářů a to potom pokračovalo. A to byly špičky, to byly šéfové zpravodajství, většina zahraničních korespondentů. Kdybyste tam byl, tak si myslím, že byste už asi tu pozici třeba neměl, pane redaktore. Tak Polsko je v mnoha konfliktech. Bylo v konfliktu s Izraelem, bylo v konfliktu se Spojenými státy. Tento trend asi bude pokračovat a bude pokračovat, protože strategiem této pozice Polska je Jaroslav Kaczyński. A tomu se včerejší volbou jenom posílila pozice. Jemu se potvrdilo, že teď má na 3 roky vlastně otevřené dveře a doma ho nemůže nic zastavit a ví, že vlastně v Evropě taky ne, protože Evropa má jednak spoustu svých problémů, jednak kompetence Evropské komise mají svá omezení a vicepředsedkyně Evropské komise Věra Jourová, která má na starosti
právní stát, legislativu, dodržování ústavnosti, tak ta samozřejmě může působit do jisté míry, ale nemůže jít příliš daleko. A Jaroslav Kaczyński ví, že vlastně pokud bude hrát tu hru jako doposavač, čili že se bude držet jakž tak v jistých mantinelech, tak nakonec si může doma dělat, co chce. Říká Petr Janeška, publicista, komentátor, bývalý diplomat v Polsku, odborník na naše severní sousedy, který tuto zemi desítky let sleduje. Na základě dnes oznámených výsledků polských prezidentských voleb jsme se právě jeho optikou na Polsko podívali. Děkuji vám mnohokrát, někdy příště ve vysílání Plusu opět naslyšenou. Děkuji a je moc dobře, že Český rozhlas věnuje takovou pozornost těm polským volbám, protože to, co se děje v Polsku, je pro nás Čechy skutečně velmi důležité. Rádo se stalo za pozornost. Pro Interview Plus děkuje také Jan Burda.